Dobrý den, ahoj, vítám vás u recenze na akušroubovák, akuvrtačku nebo prostě tu věc na šroubování a vrtání. Já jsem zvolil AEGčko, když jsem si ji vybíral, tak jeden z hlavních požadavků byl ten, že jsem chtěl, aby měla sundávací sklíčidlo, protože v jedné firmě na brigádě jsem si odzkoušel, jaký je s tím pracovat. Tam měli teda akučku od Festool. A funguje to takovýmhle způsobem. Zde máte možnost nasadit byt. Kdo to nezná, v tom sklíčidle můžu mít upnutý vrták, ten byt tam můžu nechat a velmi rychle prostě z toho šroubováku udělám vrtačku. De facto mě to do určité míry nahrazuje dvě akučky. Co se týče ovládacích prvků, úplně standardní věci jako na všech akučkách, přehození rychlosti tadyhle nahoře, jednička má větší kroutící moment, je silnější, dvojka je rychlejší. Tadyhle se přehazuje jednotlivý módy vrtací, šroubovací a příklep. Já to mám i s příklepem. Je to vlastně jediná vrtačka, kterou mám, používám ji úplně na všechno. Takže spíš možná je i větší, než bývá zvykem. Ale normálně s tím šroubuju malý 16 vruty, dělám s tím díry do zdi, 50 díru Forstnerovým vrtákem do dřeva s tím vrtám a na všechno mě to docela dobře slouží. Pokud to přepnu na ten šroubovací mod, tak tady si můžu nastavit moment, při kterém mě to vlastně přestane dotahovat. Přepínání pravýho a levýho směru otáčení klasicky palcem ukazovákem, pokud to dám na střed, tak je ta spoušť zaaretovaná. Tady dole je baterka, vyndává se tady tím způsobem. Zepředu je indikátor stavu nabití. Co se týče nějakého příslušenství, tak právě na nějaké vrtání větších děr, kde jsou nějaké větší síly, tak je tady to přídavné madlo, které se poměrně jednoduchým způsobem přidělá. Za tady takové železné výstupky na těle té akučky. To nasadím. Jsou vlastně asi teda tím pádem 3 nebo 4 polohy, do kterých já to madlo můžu dát. Nemusím to dávat jenom takhle klasicky. Stáhnu tady ty dvě packy k sobě tím, že to takhle sešroubuju a už to tam drží. Použil jsem to asi jednou, je to fakt jako skoro to nepotřebujete, ale výjimečně třeba jo. Pak je tady další baterie, to záleží samozřejmě, kdo si co k tomu koupí. A adaptér na ty baterie. Podle toho, jak tady ty diody nahoře blikají, tak poznáte, v jakém stavu nabíjení, v jaké fázi zrovna ta baterie je. Jak jsem říkal, ta akučka je spíš větší a těžší tím pádem. Já jsem z toho důvodu si k tomu koupil jenom ty 2 Ah baterie, se kterou hmotnost té akučky je nějak do 2 kg, 1,9 kg, myslím. Další příslušenství, které já jsem si teda dokupoval až později, tak jsou tady ty dva nástavce. Jeden pravouhlej, jeden excentrický. Trošku mě zklamalo, že firma, od které si já to nářadí AEG běžně kupuju, což je firma Top Centrum, sídlo má v Rohovládový Dělí, což je jeden z důvodů, proč teda jsem se pro ně rozhodl, že to mám blízko. Tak bohužel mě nebyli schopni už po delší době dodat tady ten pravouhlej nástavec, prostě oficiální distribuce toho a asi přestala existovat tady toho nástavce, ale nebyl problém, koupil jsem si to na jiném e-shopu a je to normálně originál AEG, pasuje to tam. Nasazuje se to úplně stejným způsobem jako tady to klasické sklíčidlo, zatáhnu k sobě to plastový mezikruží, nasadím do jakýkoliv polohy, můžu si to přizpůsobit podle toho, co zrovna dělám a šroubuju. A můžu na to nasadit ještě samozřejmě i tady to sklíčidlo, takže můžu pod pravým úhlem nebo někde využít ten nástavec i jako na šroubování, i na vrtání. A pak je k tomu, nebo pak jsem si dokoupil ten excentrický nástavec, který už je
jenom na šroubování. A někdy se stane, že mi tam nejde zapadnout, nechce zapadnout. Je už jenom na šroubování, tady to sklíčidlo už se tam nasadit nedá. Takže buď si sem dáte klasický byt, anebo můžete využít ty vrtáky, které mají vlastně ten šestihran stejný jako ty byty, a nasadit si tam teda i takovýhle vrták. No, ale primárně to je na šroubování. Toť ve stručnosti asi vše. Zatímco jsem potřeboval kdy s tím vyvrtat, všechno jsem s tím vyvrtal, nikdy mě to nesklamalo. Pokud se stane, že už je něco na ní hodně, tak je to spíš tím, že už je vybitá baterie a nestane se, že by došlo k nějakému, že byste ji prostě urvali nebo tam něco spálili, ale ta elektronika, co je vevnitř, tak prostě vypne tu vrtačku, přestane to vrtat, dáte si nabíjet baterku a většinou, nebo vždycky, když jsem si vzal pak čerstvou baterku, tak to zvládne i třeba tu 50 díru Forstnerovým vrtákem do dřeva, jak nic. Takže spokojenost, univerzální akkuvrtačka s příklepem na všechno. Taky je super, že je hodně krátká, takže se s ní dostanu všude, kde potřebuju. Tak jo, díky za shlídnutí, těším se u další recenze. Naschledanou a čus.